Ahoj, moji milí kytaristé, vítám vás u lekce hry na kytaru s písničkou Na pořád od Jarka Nohavici. Super písnička, ale hlavně jeden z vás si o ní napsal a z toho důvodu, abych vám ukázala typický rytmus Jarka Nohavici a s tlumením strun. Takže v téhle písničce se na to mrkneme, je to atypický rytmus pro mě. A nikdy jsem to takhle nehrála, a takže i já se pořád mám co učit a pokusila jsem se to pro vás trochu aspoň naučit. No. Budu tě milovat ze všech sil na pořád. Budu jaký chceš, abych byl na pořád. Budu hlídat, aby hořel náš krb na pořád. Budu světlem pod dveřmi na pořád. Budu říkat uvěř mi na pořád. Budu tě chránit jako štít na pořád. Budu se bát a budu se bít na pořád, na pořád, na pořád, na pořád, na pořád.